Ahoj, je to tak? Vítám vás u videa, což je vlastně projekt Vánoční knihy. Projekt jsem teda vymyslela já, takže pokud byste chtěli, zapojte se, ale prosím, napište mě jako autora nebo jakože takového toho, co se vždycky píše pod ten projekt. Jedná se teda o takový jednodenní projekt, prostě jenom takový chvilkový. Můžete ho psát formou článku nebo točit formou videí. A vymyslela jsem to jen tak, když jsem se dívala do té své knihovny, protože když vy se podíváte, podle čeho skladujete knížky? Já jsem viděla na některých blozích, že vlastně někdo skladuje podle barvy, někdo podle autora. Já je skladuju podle toho, ani ne podle žánru, ale spíš podle toho, jak jsem je dostala, prostě v tom pořadí. I když třeba dostanu jeden díl z jedné knížky v říjnu a druhý až v červnu, tak ten jako díl dám k tomu, aby ty díly byly u sebe, to logické. Ale jinak prostě je přidávám podle toho, jak jsem je dostala za sebou. Takže nemám nějak řazené, takže třeba je vedle sebe žlutá, modrá, bílá, červená a vypadá to divně. Ale prostě je to můj styl a já to tak dělám. No a k samotnému projektu. Cílem tohohle projektu, jak jsem vlastně měla vánoční video, tak jsem tam říkala, že jsem si vyrobila náramek v barvách Vánoc a pro mě, ale myslím si, že to bude pro všechny stejné barvy Vánoc, jsou prostě zelená, zlatá, červená. A tohle jsou prostě moje symbolické barvy Vánoc a jinak to nebude. Ještě třeba bílá, ale ty typické jsou tyhle tři žluté. Tak mě napadlo vytvořit projekt, ve kterém vyberete knížky s těmihle barvami. Takže já je mám tady. Zelená, červená, dejme tomu zlatá. A o jednotlivých knížkách vám něco řeknu. Takže jako první, jako zlatá knížka, zlatou knížku nemám. Ale jako žlutých knížek mám docela dost, se teď dívám, tak jsem vybrala Místo na slunci. Protože tuhle knihu jsem dostala loni o Vánocích a dodnes se mi nepřečetla, jo, takže knížku, kterou mám rok a která vypadá mimochodem moc dobře a ještě se mi nepřečetla, tak jsem ji vybrala, jo, abych o ní něco řekla, i když o ní vlastně nic nevím, ale hodně se mi líbí ta obálka. Takže takhle. Další kniha, teda červená, jsou intriky, já totiž červenou knihu jako takovou nemám. No, nemám, takže jsem vybrala aspoň takhle, že je ze tří čtvrtin červená. Jsou to teda intriky, druhý díl série Luxus. Luxus mě hodně zaujal. Luxus byla dokonalá kniha pro mě, četla jsem ji o prázdnách, moc se mi líbila. Tato kniha je kniha, která utrpěla nejvíce, měla jsem ji sebou v Itálii a pak se mi rozmočily stránky. A teď se dívám, že to ani nejde moc vidět, což je asi dobře. Je to teda z levných knih. A intriky jsem přečetla... Jak vidíte, pocať. Dál jsem se nedostala, protože tam se stala taková jedna klíčová událost a mě to prostě v té dvojce přišlo už dost přitažené za vlasy a už mi to moc nebavilo. Ale určitě bych ji chtěla dočíst, takže jako červenou knihu intriky. Mimochodem ty šaty jsou dokonalé, prostě boží. A jako zelenou knihu jsem vybrala Stmívání, protože opět žádnou jinou zelenou knihu nemám. Ke Stmívání se chovám skepticky, protože já jsem film milovala v té době a i teď vlastně, když byl rozbřesk, nebo jako loni, zbožňovala jsem to a byla to moje taková láska, moje srdcovka, ale Stmívání jako knížku jsem přečetla asi tak pár kapitol prostě a vůbec se mi to nelíbilo, je to upravené, je to jiné, u téhle knihy musím říct, že film se mi líbí víc, ale ti, co četli, tak si myslím, že jsou tím nadšení, takže to jim neberu. A bohužel jsem musela vybrat tuto knihu jako zelenou. Takže toto je projekt Vánoční knihy. Můžete se teda zapojit a cílem je vybrat knihy v barvách Vánoc, což je zlatá, červená a zelená. Já vám tímto děkuji. A jsem zvědavá na vaše knížky, takže mi klidně odkazy na články a videa posílejte do komentářů. A já jsem zvědavá, jaké knížky vyberete vy. Ahoj!